Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte, abychom vás přivítali na koncertě, který je 15. výročí založení sboru pod vedením Olgy Uberové a Andreje Svobodové. Chalce. Vidíš je? No, tak to jsou naše paní učitelky, o kterých jsem vám vykládala. A že jsou ty Olgy čím dál hezčí, viď? No jim to s náma normálně svědčí. No, to je pravda. Kolik bylo to, prosím tě, když zpíval takovou pozdě Opelku? No kolika si jsem před týdnem maturoval. No, dobrý, tak jo. Tak my si zase jdeme povídat vedle a vám přejeme teda příjemný poslech. A když budete znát nějakou písničku,